bych nyní poprosil zástupce strany svobodných občanů, která tento protest také podpořila, Karla Zváru, aby přišel na pódium. Tak dobrý den, já jsem Karel Zvára, jsem předseda Pražského sdružení svobodných. Chtěl bych Pirátům poděkovat, že nás přizvali na jejich akci. Svobodní jsou proti ACTA stejně jako Piráti, akorát mají trošku jiné důvody, proč jsou proti ACTA, protože pro svobodné je hlavní osobní svoboda a soukromé vlastnictví. O ACTA si nemá smysl příliš mluvit. Víte o ní hodně, víte, že ACTA, a to budou zdůrazňovat všichni ti, kteří nesouhlasí s vámi a s námi, aby se ACTA neměla schválit, budou tvrdit, že ACTA jako taková nemění náš právní řád, to je v zásadě pravda. Vzpomeňte na dobu, kdy jsme vstoupili do Evropské, ve chvíli, kdy se tak stalo, tak v poslanecké sněmovně druhý zákon byl odvodňován tím, že ho stejně musíme přijmout, protože to po nás vyžaduje ta směrnice, a když ho nepřijmeme, tak že budeme platit nějakou, že budeme prostě sankcionováni. Ve chvíli, kdy podepíšeme ACTA, tak budou muset být změněny naše předpisy, které ustanoví například ty hraniční kontroly. Mimochodem k těm hraničním kontrolám. Víte, že my hranice máme s Polskem, s Německem, s Rakouskem, se Slovenskem, ale všechny ty hranice jsou vlastně otevřené díky Schengenské dohodě. A právě od doby, kdy jsme vstoupili do Schengenu, tak celní správa České republiky působí právě nejenom na hranicích, ale na celém území. To znamená, že ta případná implementovaná ACTA do právních předpisů České republiky by znamenala, že vlastně hraniční kontrola může být úplně kdekoliv. Tedy, že třeba tady na náměstí může přijít zastavit vůz celní správy a říct, tak ukažte telefon vlastně jako tady s tou gilotínou pirátskou. Mezi duševní, takzvané duševní vlastnictví patří samozřejmě nejenom software, ale také audiovizuální díla. Mimochodem náš právní řád, jste Piráti, tak to jistě víte, postihuje šíření těch audiovizuálních děl, nikoliv jejich jaksi kopírování nebo uschovávání pro vlastní potřebu. Ve chvíli, kdy budete mít zkontrolovaný notebook, na kterém třeba bude nějaký film, a ta nahrávací společnost, ten držitel práv, jak ho označuje ACTA, já myslím, že u sebe žádný notebook nemám teda. Tak ten držitel nahrávacích práv třeba poskytne celní správě informace o tom, jak vypadá první scéna, nebo jak vypadá logo, které má v titulcích. No a celní správa to najde v tom vašem filmu, tak vám prostě zabaví notebook. Bude-li ACTA implementována. A vy samozřejmě přijete buď o peníze, nebo o možnosti na tom notebooku třeba zahrát nějakou hru do doby, než to bude vyřešené. Co nám na ACTě vadí? Na ACTě nám vadí to, že zaprvé nejsou známé dopady, protože pokud je jaksi o tu podobnost děl a o padělání, tak může jít nejenom o hrozbu pro svobodnou tvorbu, to znamená tvorbu, která může být podobná komerční tvorbě, tedy tvorbě těch držitelů práv, kteří se těch práv pomocí implementované ACTy mohou dožadovat, ale může mít také dopady na technickou a uměleckou tvorbu. Vadí nám na tom například to, že autor díla nemůže sám rozhodovat o způsobu jejich ochrany. V zásadě fixuje ten současný stav, kdy stát má, jak vy Piráti říkáte, kopírovací monopol, to znamená, kdy uznává takzvaná majetková práva, která stát vymáhá. Dál nám na tom vadí to, že ACTA omezuje, nebo ta implementace ACTy by omezila svobodu podnikání. Stanovila by například poskytovatelům připojení k internetu a všelijakým těm webhosterům a podobně povinnost
Prosím? Povinnost. Povinnost provádět autocenzuru, to znamená kontrolovat obsah, který tam uživatelé uložili, a zároveň identifikovat ty osoby, které to uložili. To ovšem dává možnost využívat jaksi tento nástroj pro úřední cenzuru jako takovou. Protože ve chvíli, kdy někdo, kdo třeba bude ovládat celní zprávu a nebude se jim líbit, já nevím, vaše strana, vaše prohlášení, váš blog, může říct, já si myslím, že tady ten obrázek porušuje autorský práva, webhoster provider prostě zruší tu stránku, dočasně ji znepřístupní a během těch 10 dnů, co se to bude řešit, tak ta stránka a vaše akce nebude k dispozici. Abych neřešnil moc dlouho, chtěl bych říct, že jsem přesvědčený, že zákonodárný sbor, který přijímá zákony, které nemají podporu mezi obyvatelstvem, tak jedná možná legálně, formálně, správně, ale rozhodně ne legitimně. My jsme měli tuto sobotu 28. ledna jednání republikového výboru, na kterém jsme přijali... Prosím? Klaus? Klaus není člen Svobodných. No to já nevím, to záleží na něm, tak ať pošle přihlášku. Jo, pak o něm budeme rozhodovat, buď ho vezmeme nebo ne. Tak, já to jenom dokončím, jestli můžu. Doplnili jsme politický program o požadavek na zavedení takzvaného lidového veta. Je to nástroj přímé demokracie, který umožní lidem, aby sebrali po jaksi nějakém přijetí zákonu, například podpisy. Pokud jich seberou dost, tak se vyhlásí celolidové, všelidové hlasování o zamítnutí toho návrhu. No a pokud návrh bude zamítnut, tak nejenom, že nestoupí v platnost ta nová legislativa, ale zároveň se rozpustí ten příslušný sbor. To znamená, ve chvíli, kdybychom měli lidové veto a parlament by například schválil ratifikaci akty, my bychom sebrali podpisy a aktu odmítli v referendu, tak v tu chvíli by se poslanecká sněmovna automaticky rozpustila. Prostě to rozhodování, které zákonodárci konají, tak v tu chvíli by bylo ovlivněno tím, aby prostě nedělali, že by se snažili nedělat to, co nemá, ne nic, ale to, co nemá jejich podporu. No tak, možná by to bylo jednodušší. Tak. A poslední, úplně poslední věc, taková malá výzva, já teda nejsem anonymous, já jsem z Vára, chci říct, že do politiky jsem vstoupil v roce 2009, když jsem pochopil, že když to neudělám já, tak můj názor nebude hájit nikdo. A chtěl bych říct, že by bylo skvělé, kdyby každý, kdo má nějaký názor a chce ho prosazovat, tak aby si našel stranu, která je jeho srdci blízká, třeba Piráty, třeba Svobodný, třeba i tu topku, anebo i komunisty, klidně ať si najde komunisty a poslal tam přihlášku. Prostě nebojte se a pojďte spolutvořit budoucnost. Děkuju. Já bych chtěl jenom takový dotaz. Doufám, že to nebude podpásovka. My jsme asi zhruba týdnem proběhlo médií takový článek a opakoval se Kontě, kde se proti Pirátům ohrazoval pan Kuras. Jestli byste nám mohl říct, co si o tom článku myslíte, bylo to článek, byli označeni za zloděje, teroristy a podobně, kde vyzdvihoval naše kultura euroatlantické společnosti je založena právě na respektování konstruktu duševního vlastnictví. My teda osobně si myslíme, že naše euroamerická kultura je hlavně založena na respektování lidských práv a svobod a na internetu a na Facebooku se kolem tohoto článku rozpoutala debata. Byl potom dokonce nějaký souboj blogerů, kde se různí blogeři vyjadřovali a byli komentováni a hodnoceni. Jenom bych chtěl vědět, jako předseda Pirátské strany, jak to je teda s tím panem Kurasem, protože musím říct, že on byl na počátku vzniku strany zelený, strany svobodný občanů, pardon. Děkuju. No podpásovka to samozřejmě není, je to relevantní otázka. Pan Benjamin Kuras byl jedním ze zakládajících
členů svobodných, byl určitou dobu taky členem republikového předsednictva. Jak asi víte, svobodní vznikli v roce 2009 a jejich ústředním tématem byl odpor vůči Lisabonské smlouvě. A díky tomu ve svobodných v zásadě byly dva druhy lidí, takhle řekněme dva tábory. Jeden tábor spíš blízký sdružení DOST, jistě znáte, a druhý liberální, nebo klasicky liberální, ke kterému tady řadím i já. Nakonec se svobodní vyprofilovali podle mě výrazně liberálně. A pan Kuras, jak jsem psal, liberálně, no ano, základem... Já vás odkážu na článek 2 našich stanov. Svoboda osobní a soukromé vlastnictví. Ne, liberálně. Kdybych chtěl americky liberálně, tak socialisticky. Rozhodně ne. Ne, rozhodně ne. Soukromé vlastnictví. Ano? To je jedna ze dvou Ano, svoboda soukromé vlastnictví. Ale abych tedy dokončil tu myšlenku o panu Kurasovi. Jak jsem v blogu zmínil, pan Kuras již delší dobu není členem svobodný. Já tedy nevím přesně kdy, ale protože jsem nezaregistroval žádné jeho prohlášení, že by vystupoval ze strany. A protože ho ve straně neregistrují již delší dobu, tak si myslím, že prostě v roce 2010 nezaplatil členské příspěvky a tím skončil jaksi své členství ve straně. Já moc krát děkuji za toto vystoupení a budeme pokračovat dál, jestli tady pozor na schůdkách. Já ještě než tady uvedu, já tady samozřejmě